Tak dneska jdem sekat další louku. Máme tady 27 hektarů. Dneska s trochu jiným traktorem. Jsem zapomněl, je to zvyk, už starý ŽTRky jsme to neměli, tak tamhle ta polská
zakázka má něco navíc a občas zapomenu. Pomoc, minulý rok tady byla krásná tráva, krásná louka. Dělali jsme tady asi 60 baliků, 120. Letos to nevidím na takovou nádheru.
dneska natočí určitě ještě druhý video. Ten jezdí 70. Pojede posekat dvě takové malé loučky. Každá má asi 4000 metrů čtvereční, takže necelý půl hektary.
baráku, teda tak vyhodili kusekačka, ale že se úplně, když se mi rozkládá. Myslel jsem, že mi vypadnul čep, ale kolíček tam je, takže. Třetí louku, takže ještě si oťukáváme, co to umí a dělá, ale tohle nevím, proč to udělal.
70 je teda trochu líp vidět. O tom žádná. Aha.